Takže já vás zdravím u mýho review desktopu z GD. Je to Mind z GD4.7, takže v podstatě skoro Kubuntu, což je asi nejznámější. Začínáme teda prohlížením obrázků. Je to GNU, je to rychlý, je to přehledný, je to hezký. Tak. Tady už je práce z okny, vidíte, že to je podobný jak v sedmičkách, nevím, kdo to měl dřív teda, ale... Práce s delfínem, což je práce souborů, umí dělat náhledy, zvětšovat, zmenšovat, zobrazovat různé statistiky. Je to příjemný prohlížeč, umí rovnou udělat, označíte pár souborů a rovnou ze systému uděláte archiv. To je zajímavý. Jak vidíte, tak to je upravený kde. Nahoře je globální menu. To jsem si udělal já. Teď jsem už otevřel správce hudby. A to je Clementine u mě. Je to výborný přehrávač, umí zobrazit všechny možné věci. Umí práci s playlisty. Můžete dávat lajky ke skladbám. Zobrazit si viditel ploše, jak jste viděli vpravo dole. Dál už tu je LibreOffice. To je klasický OpenOffice, jenom pár detailů upravených, časem se to asi změní. Rozdíl je v tom, že komunita prostě pracuje teď na LibreOffice a ne na OpenOffice. Vidíte práci se soubory, umí to exportovat rovnou do PDFka. Na PDFka je to Okolar, což je prostě náhrada Adobe. Už ani nevím, jak se jmenuje. No, vy to víte. Tak. Na ploše vidíte, že mám plochu, že mám tam hodiny, datum a takový. To je takový doplněk. Teď jsem pustil operu přes Alt F2 dialog, což je v GD mimořádně vymakaný, že se ještě ukážem. Opera, jak vidíte, nemá zabudovaný horní globální menu, protože to prostě nezabudoval tvůrce. Je to samozřejmě Firefox, tu mám Chromium. Jako výchozí je v GD Conqueror. Což je prohlížeč udělený komunitou GD s jádrem WebKit, takže má stejné jádro jako Chrome. Umí takový ty klasický věc jako uchovávat hesla a podobně, umí brouzdat souborama. Myslím, že byl dřív v GDčku i jako výchozí správce souborů. Nepoužívám ho, ale vypadá celkem fajn. Takže tady je ten spouštěcí dialog, co vidíte. Když dáte na začátek rovná se, tak umím dělat i kalkulačku. Tam vpravo nahoře, jak jste viděli to vyskakovací okénko, to je od Clementine. Vidíte teda tu kalkulačku. Umí i různý pokročilejší operace, nějak ty pokročilejší nepoužívám, stačí mi prostě základní, ale funguje to. Nevím, proč jsem to zase odebřel, ale je to z opera. Takový přístup a takový. Tady máte zobrazený všechny možné věci, které jdu vyhledávat. Můžete vyhledávat to v historii souborů, v historii dokumentů, programy podle jména, programy podle funkce. Je to na hrozně návyková funkce, vždycky když omylem třeba kvůli hrám přepnu do Windowsu, tak to používám, i když tam není. Tak tady to už je Thunderbird. Thunderbird je super program na maily. Když používám Operu, ale můžu pracovat i s kalendářem, s událostma. Umí se synchronizovat s Gmailem, s Gmailem. Ale musíte nainstalovat tady doplněk, ale to je hned. Tak, teď odvídám už Pidgin, což je komunikační klient. Především pro ICQ a takovýhle služby. Je tam přímá podpora pro Facebook, který používá protokol Jabber. Umí posílat soubory do ISK, což je dobrý, nekazí kódování. Teď jsem přepnul do jiné aktivity pomocí WinDump, což jsem si asi sám navolil. Tady vidíte, že
jsou widgety na ploše v téhle aktivitě. Widgety, v těch je hrozná fůra, u mě je všechno možný, převaděče, zobrazení komiksu, kalkulačka, zobrazení systémový vytížení, tam levo nahoru je Clementine widget, tak Garfield, jo. Zobrazení svátku, na pozadí běží nějaký aktivní pozadí. Tak, teď se vidíte, že jsem přepnul do zobrazení oken, takový overview. Takový celkový přehled. Tak zase Pidgin. Používám ho Windows, když tam někdy zapnu. Je to o zobrazení oblíbených položek v menu kde. Jen v to vyhledávací položek nahoře můžete používat stejně jak Alt F2. Tady vidíte monitor systému. Takový klasický. Nic extra, ale přehledný to je. Teď jsem otevřel MindPaint, což je skvělý program pro kreslení. A to hlavně na tabletu. Podporuje vrstvy, podporuje náklon, přítlak. Má spoustu štětců a kdybychom měl kreslit, tak je to fakt výborný. Doporučuji zkusit je na Windowse. Je teda tady to je vývojová verze, což ničemu nevadí, nepadá, je stabilní. No každopádně, jestli máte tablet, tak to je výborná věc i na Windows. Jinak tablet, ovladače tabletu u mě nebyly problém, mám tablet Genius. Myslím, že jo. Tablet Genius, podporuje to přítlak, všechno možný. Kdybyste měli tablet Wacom, tak Wacom přímo dělá utilitku pro Linux, která má snad asi všechny položky, která má ta pod Windows, takže tam můžete nastavit všechno možný. Tady vidíte ty různý štětce, které tam jsou, je hrozná spousta, můžete si nadefinovat, udělat vlastní. Tak. To bylo asi všechno. Tomuhle. Tak. Pravou dole. Jen vlevo dole. Tady jsou to menu. Tady jsou různý. Vidíte všechny možné programy. Jsou, nějaký jsem si doinstaloval, nějaký tam byl defaultně. I v defaultní instalaci můžete klasicky pracovat s internetem a kanceláří. Když si stáhnete Ubuntu, tak tam budete mít taky LibreOffice, Firefox. Tak, teď jsem otevřel Darktable, což je skvělý program pro vyvolávání fotografií RAW. V tom případě teda ARV koncovka, když to je Sony. Tady jsem odebral online složku, která už byla vymazaná, takže otevřu nějakou jinou, teď budu muset najít nějakou, kde jsou ještě nevyrovnaný ravy, nesmazaný. Ten program si klasicky můžete naskinovat, má spoustu možností. Projekt je stejný jako Lightroom, nebo ne stejný, má stejný rozložení. Je rychlej. Je to i správce fotografií, můžete rozdávat barvičky, hvězdičky, štítky, pojmenovat, tak tady už jsem našel papriku s rajčetem. Tady dole je zobrazení všech náhledů z té složky, tady vpravo si můžu hrát s křivkama, s expozicí, reduce šumu, různý histogramy, všechno, co správný editor potřebuje. Tady ladím barvy, můžu měnit rozsitost od stínu, barvu, jako dokonce i barvu, takže třeba v černu dělám modrou. Takže to nedělám tak, aby to nějak vypadalo, jenom předvádí možnosti. Tam když vpravo dole vidíte více modulů, na to když kliknete, tak tam si můžete vybrat moduly, které budete používat. Nemusíte tam tady mít to, co nepoužíváte a to odklikáte. Když jsou červený, jak jsou oblíbené, když jsou bez barvy, když jsou tmavě šedivý, tak tam nejsou, a když jsou světla šedivý, tak jsou klasicky zobrazení. Tady můžu měnit, se kdykoliv vrátit na přechozí stav obrázku,
tady i k originálu. Tady zas filtr pro černobílou, kde beru černobílou z různý barvy. Vidíte, že to možný vypadá různě. Tak. Ten programek na pozadí s tím to nahrávám. Tam jste mohli vidět, že v oblíbených mám i nějaký hry. I na Linuxu se dá hrát, jejich mám. Ale dá se to, Heroes of New World, to je nic tak docela, jestli někdo zná. No ale to bída. Hra na Linux. Tak, Gedit. To je programátorský editor, když si ho dobře nastavíte. Zvýrazňování syntaxe, automatické doplňování, všechno možné. Rád ho používám třeba na CSS. Tak. Tady můžu ukázat, jak se používají videa. Přehrávají, tady jsou různý zobrazení adresáře, pustím jenom kousek. VLCčko jsem si nastavil jako výchozí, což je skvělý přehrávač, nic neblbne, všechno funguje hned po instalaci. Tady ty aveny zrovna nějak nejsou k dispozici náhledy, ale normálně by měly být, nevím. Možná to bude tím, že mám trochu mutační systém. Práce soubory mám. Tak, první mám Inkscape, což je vektorový editor. Hrozně rád v něm pracuju. Dělám v něm třeba návrhy webových stránek. Umí exportovat do PDF, karoš. Je to celkem... Pracuje se v něm výborně prostě. Teď udělám nějaký zastínový čtvereček. Jakoby tlačítko. Práce v něm je rychlá, docela intuitivní. Celkem rychle se v tom dá naučit. Pamatuju si, že na škole jsme měli nějaký starý zoner. To bylo utrpení s tím něco dělat. Tady to je rychlý a přehledný. Má to k dispozici práci s křivkama, s čtverečkama, s trojúhelníkama nebo s mnohouhelníkama. Zajímavá funkce je například, že můžete převíst klasický bitmapový obrázek na vektory, třeba do několika vrstev, takže jestli máte nějaký naskenovaný logo a chtěli byste ho převést do vektorů a zvětšovat ho, jak chcete, tak můžete. Co chodí? Tady vidíte, jestli jsem něco rychle udělal. Tady jsou různý filtry. Je jich tam docela dost. Občas se můžu nějaký hodit. Ukládáme. Tak, kalendář. Zdá se synchronizovat z nějakých se spoustou kalendářů na internetu. Můžete tam nastavit upozornění a takový. Tak, tisk. Schránka, to je zajímavý. Clipper, ten, když skopírujete jakýkoliv text, tak se hodí do fronty, nevymaže se tím dalším, který skopírujete. Ten by měl být Clipper by měl být ve výchozí instalaci, k Ubuntu taky. Zvětšování, to je umí kompozitní správce, kde. Jsou tam taky různý okýnka, jakože efekty, jakože okýnka sohřej, okýnka se vypařej, okýnka odletí jako vlaštovka, přetáčení ploch. Já nepoužívám takový blbosti, jenom tady tu plochu mám pro rozmyšlám, co dělat. Vidíte, že
Clementine umí liriky, akorát se neposouvají snad časem. Clementine je teď ve výchozí instalaci Mandrý v Linuxu, což mu určitě přinese nějaký postup ve vývoji. Takže díky za pozornost. Jestli bude mít díl víc lajků než lajků dolů, tak třeba natočím další díl.